Představte si ocelovou horu. 150 metrů, dlouhý kolos, který váží 10 000 tun. Místo posledního odpočinku stovek mužů. Leží v hloubce 70 metrů, skrytý před světem téměř 80 let. A teď si představte, že se na to místo vrátíte a loď je pryč, celá. Nezůstal po ní ani rezavý šroubek. Vítejte ve světě největších a nejdrzejších krádeží v dějinách. Vítejte ve světě podmořských mrchožroutů. V roce 2016 zůstali historici a vlády několika zemí v naprostém šoku. Mezinárodní expedice, která se vydala uctít památku padlých vojáků, našla na dně moře místo vraků jen prázdné díry. 3 holandské a několik britských válečných lodí se doslova vypařilo. Jak někdo dokáže ukrást tisíce tun oceli pod nosem pobřežní stráže? Nejsou to amatéři. Jsou to organizované gangy s obrovskými bárkami vybavenými hydraulickými drapáky. Používají výbušniny, aby trup lodi rozbili na kusy a pak ho po částech vytahují jako hračky z automatu. Možná si říkáte, vždyť je to jen staré železo. Jenže to se pletete. Tohle je ta nejcennější ocel na světě. Říká se jí ocel s nízkým pozadím. Každá ocel vyrobená po roce 1945 je mírně kontaminovaná radiací z jaderných testů, protože se při její výrobě používá atmosférický vzduch, ale ocel uvězněná pod vodou před rokem 1940 je čistá. Je naprosto klíčová pro výrobu nejcitlivějších přístrojů, od Geigerových počítačů až po senzory pro vesmírné sondy. Cena na černém trhu? Astronomická. Je tu ale jedna věc, ze které mrazí. Tyto lodě nejsou jen hromady kovu. Jsou to oficiální válečné hroby. Tisíce námořníků tam našli smrt při obraně svobody. Zloději kovů nemají úctu k ničemu. Při drancování vraků se kosti vojáků míchají s odpadem nebo se prostě vysypou zpět do moře jako nepotřebný balast. Je to brutální zneuctění historie pro pár milionů dolarů. Oceán nám svá tajemství vydává jen velmi pomalu, ale my je ničíme rychleji, než se z nich stihneme poučit. Zmizelé vraky v Jávském moři jsou jen špičkou ledovce. Je to souboj mezi vědou, chamtivostí a úctou k mrtvým. Co si o tom myslíte vy? Je správné recyklovat starou ocel pro moderní technologie, nebo by měly tyto vraky zůstat navždy nedotčené jako pietní místa? Napište mi svůj názor do komentářů. Pokud vás tento příběh zaujal, dejte odběr. Uvidíme se u další záhady. Ahoj!